Během natáčení jsem v Hirošimě ani Nagasaki nebyl. A přesto jsem se stal jedním z těch, kteří poznali, co atomová bomba dokáže. Když totiž film dorazil na ústředí do Tokia, byl jsem na každém jeho promítání ve studeném suterénu. Mé oči zachytily všechny detaily světa, který kamery zaznamenaly. Každý záběr se mi vypálil do paměti. I když se objevilo něco, před čím jsem chtěl uhnout pohledem, zíral jsem dál na plátno a cítil jsem, že mé srdce zaplňují emoce a obraz se ukládá do paměti navždy. Byl jsem sice neustále v tokijské kanceláři, ale mé oči a moje duše byly zároveň v Hirošimě a Nagasaki. Kromě přímých přeživších bylo jen velmi málo Japonců, kteří se dozvěděli nejdůležitější podrobnosti o atomové bombě. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.